Yo soy tu faraona. Y tú eres el Medjay de todo Egipto. Buenos días, dámy a pánové, já vás vítám u naší herní série na hru Buenos días, dámy a pánové, já vás vítám u naší herní série na hru Assassin's Creed Origins. Teď půjdeme za Hepfezou a promluvíme si, že musíme jít do Alexandrie za Ayo. To bylo moje senu. Bez kde ji máme? Tady ji máme. O, můj bože. To je hezké. O, tak rozkošné. Tak, šup. Výborně. Tak, tady ho máme. Hepfezu. Antes de irte, comprueba bien todo. Chceš odejít ze sebe, později se budeš moc vrátit. Jasné. Ano, vždycky chci odejít ze sebe. Debo dejar Siwa. Hay otros a los que debo impartir justicia. Especialmente a quien llaman la serpiente. ¿Cómo los encontrarás? Aya halló su rastro en Alejandría. Debo encontrarla. Dijo que iba a visitar a un primo en la Gran Biblioteca. ¿Gran Biblioteca? Y dijo que si venías te dijese una palabra. Serapis. ¿Serapis? El dios común a griegos y egipcios. Ah, claro. Ya veo. Y Bayek, haz algo con esa barba. Adiós, amigo. Wow, ¿no? Mierda, Leila. Necesitas más ciclosporina. Pero ya. No me hagas bajar ahí. ¿Leila? ¿Leila? Vuelve aquí. Leila, ¿estás ahí? Javierchi. Te dije que no me llamaras así. Ya, la forma más rápida de llamar tu atención es cabrearte. Soy toda oídos. Necesitas descansar. El Animus te está rechazando. Estoy bien. Ya, pero tus riñones no. Échales más ciclosporina antes de que se paren. Sí, doctora. Llámame asistenta sanitaria aquí. Bueno, ¿y qué tal? Mis cambios funcionan. Los recuerdos son clarísimos. Si esto no hace que Abstergo me deje participar en el proyecto Animus, nada podrá. ¡Genial! ¿Y quién es el sujeto? Se llama Bayek de Siwa. La muerte de su hijo lo volvió un asesino. ¿Crees que le interesará a Abstergo? No empieces. Sabes que no les gustará cómo te has encargado de esto. Saben que no sigo las normas. Ya, pero es que lo que has hecho esta vez es pasarte de rosca. Oye, esto no servirá de nada si te quedas en coma. Ve a por la ciclosporina. Tak představuji vám tady. Ona se jmenovala sakra. To je jedno. Tengo la ciclosporina. 2 centímetros cúbicos. Recuerda limpiarte con alcohol. Ojalá pudiera estar allí y ayudar. Gracias por cuidarme tan bien. Incluso desde el hotel. Sé lo que aprecias el aire acondicionado. Pregunta de día y te guiaré hasta tu hogar. ¿Con quién estás hablando? Con la momia de Bayek. Está hecha una charlatana. Pregunta de día y te guiaré hasta tu hogar. ¿Con quién estás hablando? Con la momia de Bayek. Está hecha una charlatana.
Sofia Rajkinová, to je... Všichni víme, kdo to je. Ne, ale to je ta, která byla v Assassin's Creed filmu. To byla... Pan Hathaway. Hathaway, to je ten z knížky Assassin's Creed Kacířství, takže to je taky, jako já mám všechno načítané. S velkým poděkováním mám za jmenování pana Simona Hathaway do funkce ředitele oddělení historického výzkumu v Abstergo Industries. Jestli dneska bude paní Viktorie Bibou. Tak, to je právě... to je právě to, on je právě ten Simon, je stejně jako tady Viktorie z toho, z Assassin's Creed Kacířství. No a tady Adrian Rajkin je taky ještě zpromovat dokonce i z knížky právě to Kacířství, on tam byl taky jakoby taková ta hlavní postava. Tak, zavřeme, mrkneme dál. Olivaro Gramatika. To si přečtěte sami, to se mi nechce číst. A vysvětlovat, kdo je kdo. Na co zemřela? To by asi jedno. Pošta, to už se pozeráme. Jsem stále prohlížený, co jsem měl, myslím, že se děláte špatně. Jo, to si taky přečtěte. Jo, tak to potom právě bylo v Assassin's Creed. To mají dobré, že tu mají tu za toto. Že tu mají tak tu historii toho. Ale Sofia Rajkinová, to je dcera Alana Rajkina. No právě v Assassin's Creed bude ten její otec zabit. Ježišmarja, Callum Lynchem, který má Aguilera na nerhu, a to budeme mít vlastně ten jeho obleček potom. Na toho Aguilera. Aguiler je... španělský asasin mimochodem, jo, a tady budu pak vyprávět celou tu historii těch asasin, tak buďte v klidu, já se tady v tom už jako fakticky vyznám, bo jsem mám všechny díly dohrané, takže vím přesně kde, co, jak a proč, jo. Tak. To je pošty, ty vole, to, co vám píšiš. Sofie ji pošle, ještě ne. Pro Simon. Pane Hathaway, ráda bych využila této příležitosti, abych vám poděkovala za vaše laskavá slova. Vím, že spolupráce se mnou není vždy jednoduchá, ale zdá se, že vy vždy dokážete najít ta správná slova, která situaci uklidní. Na společný oběd minulý týden jsem se opravdu užila a vaše rady víc než vítám. Věřte mi, že tato slova nemám ve zvyku říkat. Jasné, že oplýváte skutečnou vášní k tomu, co děláte, a to si velmi cením. Chtěla jsem vás požádat o laskavost. Přísám, že jsem tímhle nemazala med kolem úst. To fakt nemám ve zvyku nikdy. Zajímalo by mě, jestli by náš HTT nemohl dostávat víc zadání typu významná osoba. Ne, že by mě v naší mise nebavili, ale vítala bych určitou rozmanitost, jak kdo ví, třeba by mi to pomohlo v plánu zlepšování sociálních interakcí. Jen takový nápad k zamyšlení. Chudák Simon. Chudák Simon, to je moje prbec. Oh, bože. Tak, tady už máme z roku 2017. To je dobře. To jsou všechno pro tu její kamarádku Desmond Miles. No, Desmond. Jahaj. Damien Saravakos, to vůbec neznám třeba, jo? Desmond. Ježiš, ten mi celkem jakože fakt chybí, jako to vám řeknu, že... že ten Miles mi celkem jako chybí, protože to byla taková postava toho asasína, kterou jsme měli. Jo. Prakticky mi chybí víc, než to, protože to byla taková ta hlavní postava, prostě má toho v jedničce a on vám najednou pak umře, jako. Kdo by nechtěl. Z jeho synu Desmondovi má zase nebo v Kahíře, když ho observuje
našlo. Vím, co si myslíš, že nemyslím, že bych sám vydal Egyptány, spíš máš pravdu, překvapit mě, kdyby to kroz už byl hledaj. Chudák. Itálie. Lisabon. Bajkové zapisky. Příručka k animu, no tak to takhle jako projedeme, blablabla. Polní zadní. To bylo polní zadání, aha, ne polní zadní, ale polní zadání. Všechno máme číst do prdele. Tak, všechno máme prostudované. Fotky asi taky. To je dobré. Ale já jsem mluvila, zeptejte se na cokoliv. Ne, nebudu se ptat na cokoliv. To je jako zdebré, že se tady můžete fakt prohlížet úplně všechno. No, tady to není bohužel. Tak, výborně, teď už máme přišlené totálně, ale úplně všechno. Takže se můžeme vlastně od počítače vrátit zpátky k animu. Dámy a pánové. Voy a volver. Esto es una pasada. Ten cuidado. Půjdeme opatrně, neboj. Mně se stejně nevzlíbil ten animus z toho filmu. To bylo jako fakticky, to bylo úplně úžasné. Mně se už ani tak nelíbí tady tyhle ty anime, mně se líbí prostě ten z toho filmu, protože tam jako fakticky, když si tak vezmete, tak tam fakt jako se mohlo kolum pohybovat i za Assassina Aguilera. Takže on ho vlastně cítil celou dobu, to bylo perfektní úplně. Mimochodem hlavní roli. He de proteger esta gran tierra. En Alejandría prospera la serpiente y vive allá. Tengo que encontrar a las dos. Ale když už nám tu dali toho koně. Já i kletba faraonu, no to je v prdeli. To máme taky samozřejmě. Llamo. Aquí vive mi viejo amigo Meneget. Estará en el templo, como siempre. Es un muro veñoso, un camo. ¡Oh! ¡Alexandria! Tam estoy por nich pirámid. To taky budeme dělat takovéhle úkolečky. Takové bubustečky. No, dámy a pánové. Jelikož je toto náš další díl, na to, který se chýlí ke konci, tak já se s vámi rozloučím. Adios amigos, uvidíme se v další části na hru Assassin's Creed Origins.